teď mě zajímá, kdo z vás rád zpívá? Já tady taky, ale vůbec mi to nejde. Takže taková malá rada. Dávejte si pozor na to, kde to zpívání trénujete. Pokud to ještě nemáte úplně v malíčku, doporučuji sprchu nebo auto. Supermarket není prostě dobrý místo. Ne, ne, ne. Už bychom si konečně měli říct, jak to bude vypadat se sněhem, takže si teď dáme takovou malou předpověď počasí. Dcera Kateřiny Houtkové si teď zahraje na rosničku a pěkně nám řekne, jak to tedy bude. Já tedy už cítím jaro. Video, které teď uvidíte, během chvilky obletělo celý svět. Jde o záchranu losa, pod kterým se propadl led a jak si to osud přál, narazil na dobráky, kteří mu pomohli. Je to trochu nervák, připravte se na to, ale nebojte, je s happy endem. Lepší konec snad nemohl být. Za chvíli už Topstar. Kolegové naši z Topstaru dnes natáčeli s maminkou Petry Paroubkové. Jak na tom teď její dcera je a co říká na dopisy zveřejněné zeťákem Jiřím Paroubkem? To se dozvíte, ale až za chvíli, tak si na ní počkejte. Hezký večer.